Hostem ve vysílání je Patrik Nacher, místopředseda poslaneckého klubu Hnutí ANO a také místopředseda hospodářského výboru poslanecké sněmovny. Dobré dopoledne přeju. Pěkný den. Vaši spolustraníci jsou k návrhu ministerstva financí kritičtí. Co na něj říkáte vy, byť tedy jde jen o podklad na jednání vlády? Tak já na rozdíl od nich si myslím, oni si myslí, že vláda se chová, nebo někteří její ministři amatérsky. Já si myslím, po té zkušenosti, co mám za poslední dva dny a vlastně za poslední, kumulativně za poslední měsíce, že to je velmi profesionální mystifikace. Takže já si myslím, že to je právě velmi profesionální výkon, kdy oni vypustí jako Machiavelli. Jo? Oni vypustí vlastně do éteru něco, co je naprosto nepřijatelné, a to dokonce i pro jejich koaliční partnery. Pak z toho vznikne nějaký kompromis, který na konci vlastně všichni s úlevou jakoby schválí. Kdyby začali tím kompromisem hned na začátku, tak by mohli narazit. Takže to je taková velmi zajímavá taktika. Já už nevěřím na nějaké náhodné jako úniky do médií. Já si myslím, že to je plánovaný únik do médií. To je jako takhle by ty indicie z toho mi to jasně ukazují. Dobře, bez ohledu, jestli je to plánovaný únik nebo dobrá investigativní práce mého kolegy, redakčního kolegy Petra Vaška. Jak se vám tedy celkově ten návrh nebo ten plán sahat do DPH líbí a v souvislosti s tím ten návrh zredukovat 3 sazby DPH na 2? Tak zaprvé zase, kdyby vláda skutečně měla zájem o tom debatovat jak mezi sebou, tak i s opozicí, tak by přišla s nějakými rozumnými návrhy, na které já jsem osobně připraven. Určitě se najdou položky, kde je možné. Promiňte, pane poslanče, já vám do toho vstoupím. Pojďme k té věcné podstatě. Prosím vás pěkně, vyjadřujte se k tomu návrhu, který máme zveřejněný, víme, co v něm je. Prosím, vyjádřete se k tomu. No teď já říkám, jako, jo, tak, že by tam některé položky šly dát nahoru, ale v momentě, kdy vláda přijde s tím, že by do té základní sazby dala vodné, stočné, teplo, sport, kulturu, prostě základní věci, které jsou v té nejnižší sazbě, tak si myslím, že to je nepřijatelné principiálně. Principiálně je to nepřijatelné, notabene, kromě toho, že to dopadne na ty nejméně vydělávající lidi, tak to samozřejmě jednoznačně proinflační opatření s výsledkem, že se stejně nevybere o to navýšení více do státního rozpočtu. Takže vlastně tohle je návrh, nad kterým se moc nedá diskutovat. Já se na ty jednotlivé položky ještě budu ptát, ale zajímá mě i ten nápad nebo ten plán na zredukování těch sazeb DPH ze 3 na 2. To se vám zamlouvá, nezamlouvá, proč případně? Tak upřímně na to nemám nějaký silný názor. Pokud by měly zůstat 2, tak aby ten jejich rozptyl byl co největší. To znamená, v tom případě, jestli základní sazba bude 21, tak aby ta nižší byla 10, nikoli 14. Jo, aby ten rozptyl, aby to dávalo nějaký smysl, protože jinak to samozřejmě logiku nedává, pokud už to redukovat. Nicméně otázka je, mě by zajímalo, proč by se to mělo redukovat. Já nejsem ausgerechne proti, jenom bych potřeboval vidět ty analýzy, jaký je k tomu důvod. Pokud jde o ty některé konkrétní návrhy, tak třeba v té gastronomii, tam vláda o jedno opatření, jak získat více peněz do státního rozpočtu, tak se sama připravila. A to je to, že zrušila EET jako politické rozhodnutí, má na to právo, ale zrušila EET, tímž pádem vybere do toho státního rozpočtu už stávající daň méně. A v té chvíli to dohání tím, že bude zvyšovat DPH. A když se zeptáte těch lidí v gastronomii, tak oni to samozřejmě promítnou vyšší DPH na zákazníka. Zákazníci přestanou, někteří teda ne všichni, chodit. A tím pádem vlastně vy nejenom, že potrestáte ty zákazníky, stejně nevyberete víc, ale může to vést i ke krachu některých restaurací. Takže já říkám, jakoby, až se na to dívám zleva zprava, tak tomu nerozumím nijak jinak, než jako, že to je vystřelený balónek, který nebyl od začátku myslen vážně. Vy říkáte, že se vláda připravila o příjmy kvůli zrušení elektronické evidence tržeb. Můžete vyčíslit, o kolik se připravila? Ptám se proto, že my jsme slyšeli různá vyčíslení, kolik to přineslo za vlády Andreje Babiše. Naproti tomu po nástupu nového ministra financí jsme slyšeli, že ten finanční přínos elektronické evidence tržeb po započítání nákladu na provoz byl v podstatě mizivý. Čili vy máte nějaká hmatatelná čísla, nebo je to jenom politické prohlášení?
Ne, tak z těch čísel, co jsem měl, když jsem pořádal tu konferenci o dobrovolném EET, po které volají ti samotní podnikatele, kterých se to dotýká, a jejich asociace, které zastupují, takže moc nerozumím, za koho se ta vláda bije, tak v tom prvním roce to bylo nějakých 13 miliard, pak tam nastoupil ten covid, ale bavíme se tady někde v řádech miliard, to znamená od 5 do 10 miliard. Když jsem se ptal na náklady ministerstva financí, tak to bylo kolem 100 milionů korun. To znamená, že určitě neplatí, že 100 milionů se rovná 5 miliard. Tak evidentně, když každý z nás někdy nakupoval zahraničí, tak kdekoliv si koupil cokoliv i za pár centů, tak mu prostě z pokladny vyjela nějaká stvrzenka. Je to úplně jako normální. A když se zeptáte poctivého restauratéra, notabene, který už na začátku investoval do toho, tak už si na to zvykl. A samozřejmě je to vůči tomu, kdo ty peníze nepřiznává a část výplaty dává svým zaměstnancům v hotovosti úplně mimo ten systém, tak ty samozřejmě s tím spokojeni nebudou. Ale ten systém už je zajetý a je to jenom čistá jakoby politika potrestání té předchozí vlády. Čím se přichází, i kdyby to měly být jednotky miliard, se o to přichází, aby potom ty restauratéry, které jakoby zachráníte od EET, potrestáte návrhem vyššího DPH, tak mi řekněte, kde je tam nějaká logika. Za mě já ji tam nevidím. Ten návrh na úpravy DPH je součástí snahy vlády snížit příští rok schodek státního rozpočtu o 70 miliard korun. V téhle souvislosti já tady mám čerstvé prohlášení ministra financí Zbyňka Stanjury. S dovolením odcituji. Ministr financí chce v rámci rozpočtové konsolidace snížit objem vyplácených dotací o desítky miliard korun. Celkově se chce při konsolidaci soustředit zejména na omezení státních výdajů, přestože nevyloučil úpravu daní v rozsahu, o který vláda dosud daňové zatížení snížila. Ministr to dnes řekl novinářům. Váš první komentář. Upřímně neumím takhle komentovat něco, co vlastně slyším poprvé takhle přes ucho od vás. Já si to přečtu si celý ten kontext, jak to ministr řekl. To jsou vždycky takové nějaké výroky. Rok a půl tato vláda slibuje, jak na rozdíl od těch předchozích vlád, bude škrtat například v počtu zaměstnanců ve veřejné službě a zatím počet zaměstnanců ve veřejné správě, roste. Když se podíváte na to, tak vlastně celá ta věc je doslova kontaminovaná tím, že ta vláda tady přichází s jedním receptem za druhým, pokud o nějaké třeba škrty, zvyšování daní a podobně, ale vlastně tu symbolickou rovinu, to je, že má šetřit sama u sebe, byť symbolicky, na těch nejbližších místech, kolem politiků, kolem ministrů, na úřadu vlády, tak tam všude vidíte, že to bobtná od počtu ministrů, počtu politických náměstků, 84 úředníků na rozumím, úřadu vlády. Ale prosím, prosím vás o vyjádření k tomu, co zaznělo i v tom, co jsem četl, to znamená snížit objem vyplácených dotací o desítky miliard korun. V obecné rovině je tohle možné takto šokově, skokově udělat? Já si to neumím představit, nejsem úplně znalec všech dotací, neumím si to představit, považuji to za jeden z dalších takových balónků, podobně jako když byla ODS v opozici, tak navrhovala pozměňovacím návrhem ušetřit ve státním rozpočtu tuším nějakých 80 miliard a když jsem jim po volbách, když už byli ve vládě, řekl, ať tedy opráší svůj vlastní pozměňovací návrh, tak oni řekli, že by ho rádi oprášili a koaliční partneři s tím nesouhlasí. To znamená, že tady je vždycky celá řada jako geniálních nápadů, které se potom v praxi jaksi vytratí. Tohle to možná bude jeden z nich, ale já to nechci dopředu jakoby preventivně odsuzovat jenom z té citace, co jste mi teďka řekl. Místopředseda poslaneckého klubu Hnutí ANO Patrik Nacher. Moc děkuju za rozhovor. Hezký den přeju. Pěkný den, děkuji.